сегодня ночью. Эй, эй, слышишь что? Слышишь тут телевизи? Слышим, слышим. Что-то там слышу, курня. Потихо, тренеть, потихонечку. Покажи тady. Я увидишь тady. Ушнице тady, не? Ukažte tady. Počkej, ustupu. Я tady kupen. A počkej. Moment. Co? Ježišmane, ještě to tady mají. Nečekal jsem, že po cestě naleznu tady tenhle krásný trůn. A dobrý hotovo. Tihle, ježišmane. Ty jsi zjistil. No ano. No tak pojďme si. Oh, počkej, tady, počkej, se jdou tady. Kdo jsem měl ty koblí? No vypadá tu, že jsou hlasy. Ne, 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 a podívejte se mi tam samozřejmě dal skupinový. Tak hezky. Mě ven. Tak šup. Ty vole, hej, tak to byla dobrá práce, tak to byl hezký mission complete, kurňa, pojď si plácnout. Up. A, ty vole. No kurňa, vypadali docela hluši, ale víš co, koupí si nový mlíko, kurňa, však kusa. Teď konc musíme ještě se na nějaký brož. To by jo, mají se brát Freddy Moore, mají si s tím strán nebudem. Freddy Moore jako papišový knězový Freddy Moore, to je řík, kurňa, pojď se vyspovídat, ty parchante. Ale prosím tě, dívej. Hej, pane Freddy, pane Freddy. No vidíš, není doma, je určitě na nedělní mši, když je ta adventní neděle. Tady, jo, on tady zapomněl vypnout ten memo. Já mu to radši zapomněl, není podezření. Tak kde to tady má, počkej, podíváme se sem. Tady má nějaký chleby. Ježišmane, on má tady nějaký flašky, tyho alkoholí, ale má tu cukr, tak vysmíme. Ale já to udělám pro jeho dobro, jo, ať nechlastá, prosím tě, jo, a hotovo, kurňa. No ti vole, ten bude mít deficit. No tak pojďme, pojďme, pojďme domů, máme všechno. Máme vajíčko, máme mlíko, máme cukr, jdeme domů. Tak, dobrý, takže, počkej, v čem to bude míchat? No já žádný mističky nemám, možná v tom letadlíčku. A ti vole, děti, to už je poteče, počkej, já si podívám na zahradu. Půjde květináče, taky ne, počkej. Aha, co to tady máme, počkej, vezmeme tady tohle. Tak tiši, sleduj kurňa, dívej, co tady mám. No. Já jsem si tady trošičku zobnul, no kávičky. No hele, dívej, počkej, ten jsme tak dáme do řitě. Počkej, ten hodíme. Kam, takhle, pryč. A dívej, tady je toho, to bude mít, počkej. Tak. Tak dobrý, a jdeme to namíchat, jo, takže nejdříve samozřejmě mlíko, do toho hodím vajíčko a cukřík hezky, tak. Ježišmane, jsem se netrefil do toho, spadlo mi to tak. Cukřík. No já tam hodím ještě maslo a samozřejmě vajíčka, spousty vajíček a ještě mouku, počkej, já skočím pro mouku. Tak šupit to prsto a je to tam. Ale počkej, nemáme kakao. Neboj se, mám plán. Počkej tady. Je, tak mě podvezená, kurňa, rychle, rychle valit dom, kurňa. Ježišmane, takový kakao, nemůžeme o to přijít. Tak, hezky to nakrájím, tak. Udělám to do kostičky, vezmu to do kostičky. Tak, dobrý. A mám to, kurňa, hehe, hezky nakrájeno. No, kurňa. No, snad si toho nevšimne, že to trošičku smrdí. Už jdu, kiši, už jdu. Už jsi tady, ježišmarie, co je to za smrad, kurňa? Co jsi to donesl? No, domácí kakao je bobí, no já jsem to viděl trošičku ve spižírně, jo, tak to trošičku smrdí, je to tam nějaký rok a půl. Cože, jak rok a půl? Ty takhle nemůže smrdět kakao rok a půl? Ale prosím tě, hele, neudruj, nahoď to tam, zamíchej to a hotovo. No tak jo, dobrý, míchám, míchám, tak už se to nějak tvaruje, ale smrdí to teda velice, velice to smrdí. No tak máš to namícháno? Jo, já si myslím, že to mám namícháno. Tak jo, hezky, udělej hmotu, hoď to do trouby. Tak, dobrý, máme hmotu a jdu teda do trouby. Tak, na pekáči. A už se nám to vaří, cítíš to? Ježišmane, i mě chce se mi zvracet. A máme to hotovo, no tak to teda smrdí velice. Je, ježišmane, to nemůže tak smrdit taková sušenka, návem si to. Ježišmane, nemusíš to říct, já to vyklím s ním. no, tak já si tady sednu. Počkej, já tu stojí snu.
To jsou bobičky, ježišmane, prank. Ježišmane, sranda, zamíkám, tak zamčeno. Ježišmane, jak to, že zvonek tu zámek, ježišmane, kamikadze. Zamčeno, už je to zamčeno, tak. A nezde. To je dobrý, ty vole. No takhle prosím mě napálit. Ale prosím tě, hele, kurňa, neudruj, mám pro tebe překvapení. Cože? No pojď se podívat. Já jsem totiž pekl perníčky! Ježišmane, no to je krásný domeček perníkový. No děkuju. Čokoláda. Ale já jsem chtěl taky Msoft, poskytovatel vašeho internetového připojení. www.m-soft.cz. Dneska krásný počasí, jo? Dneska je nám roste sníh, konečně. Já ho moc nemusím. No nazdar, piši. No nazdar, co ty tady? No hele, já dneska... Co budeš dneska dělat vlastně, tenhle dom? Vole, já nevím, a proč se ptáš, na co to potřebuješ vědět? No jen tak jako orientačně, abych si plánoval jako, že jo, věci, kdy budeme spolu, kdy ve. No ty vole, hele, prosím tě, jakoby... Já dneska, já bych to viděl tak, že dnes lidi podnikat nebudeme, každý si půjde svojí cestou a tak dále, no a proč jako? No to se samozřejmě potom brzo dozvíš, ale tak teď ti to říct nemůžu. No dobrá, perfekty, no ti vole, já ti taky sledu. No dobrá tedy, tak nazdar, ty hudy. Nazdar. Přemýšlím, že bych mohl... Já si tady sednu, přemýšlím. No už vím, kurňa. No to můžu vy... Au. To můžu využít. No to na zakoupení pišovejho dárku, a co mu tak koupím? Ty brďo, já už vím. Kurňa. Zajdu si do svého stavla, tak si beru nějaký více penízků, že jo, no a koupím mu a už si, že jo, no tady vezmu, to bude snad čest, pár ingotů, no koupím mu nějaký sporták pořádný, drahý, no, tak koupíme dokud to musíme využít, tak u nás nebude, než jo, já doufám doma, no tak valíme rychle. Jak zapřívatel nás, nechci se mi do toho moc vrážet, ale aby to bylo hlavně nějaký rychlý. Uvidíme, ale tady nikde, tak zkusím rychlý, uvidíme. Dobrý den, zdravíčko, prodává se tady sportáky a auta a podobně, zdraví. Já bych chtěl nějaký sporták, pojďme ven, já bych rád poukázal nějaké, pojďme. Tak jo, no. A co byste si tak představovali? Hele, no jako já vám to řeknu takhle, já mám jednoho kolegu, kamaráda, který je tak trošku neschopný řidič, jo, jako občas to někde střelí do nějaké zdí nebo tak, jako, jo. No takže potřebuju něco, co bude odolný, rychlý a mu se to bude líbit, že jo, abych mu nevzal nějakou Felicii nebo něco jako, co by se mu muselo úplně líbit. No jasně. Takže něco jako rychlejšího, ukažte. Tak první, co máme tady, tak tady máme nějakého čaju. No tomu moc jako nevěřím, že by to byl nějaký, no jako, vy jste nějaký nováček nebo?
No, jak, jako kdyby, ano, já vlastně, mě 16 let, jo, já vlastně tady pomáhám táze. Vy ani nemáte řidičák, ne, kurňa. No, jakoby nemám, ale jako řidič mi samozřejmě. 16 let. No. No tak to, říkajte nějaký nákupní košík nebo něco, ne? Tříkolí. Ne, normálně tady sportňáky, to není problém, jako to... Takže na černo takzvaně. No, na poněci to se tam stát, zprosíme nějakého vaporáka, ale to... Jako to by se nemělo dělat, jo, ale tak dobře budu... Ano, držet tak. Věc. Tady máme, no, tak co tu máme? Nějaká větší auta, je to... To je moc objevný, v tom by jako to by asi to nastavit. No to je, no to je docela, to je docela takovej, no to je takový, nevím, no fakt jako sporták, tohle mi přijde taková volňačka, jako díka. Já si myslím, že... není moc teda jako zdatný řidič, jako je spíš, no, tak pravda, jako domáček, no. Jo? Ano, přesně tak. Dobře, no, tak tady tohle to je vlastně rok 2019 Subaru BRZ a já si myslím, že tohle to je perfektní sportovní auto, zvlášť pro nováčky, jo. Není, no, ale to, co to stojí tak, samozřejmě, ne, že jo? No, jako cena, tak většinou tak nějak ty nové jako Subaru stojí třeba nějaký 700 tisíc, jo, nicméně tady tohle stojí, jako to všechno trošičku to má nalítané, má to nalítaný nějakých tady 90 tisíc, je ale stále pěkný nájezd, a tak tohle to by stálo nějakých jako 400. Jo, dobře, no, stále, tak jako za 400 tisíc. To je ideální auto, jo, pro nováčka, ono to není ani tak silné, má to nějaký tady, má to tady 150 kg. To jste se posral, ne, kurňa, to se zabije v tom. Jo, chtěl jste sportňák a tohle, to, ale tohle auto je super, jo, samozřejmě má to nějaký, kde je třeba jako dávat si pozor, je potřeba dávat si pozor, že jo. Ale já jsem vám říkal, že chci, že chci auto, který prostě bude tak trošku prolemplá, no, ale tak jako sporták takovej jiný. Toto auto má skvělé jízdní vlastnosti, když je to ta zavokolka a koupí se na to dobré gumy, dobré rozměry, tak to auto prostě sedí, jo, je to hrozný držák, já nevím, nedám pustit vůbec, jo. Má to šestikvátový manuál, jo, atmosférický motor, jo, to je prostě, to je úplně skvělé. Takže 400 tisíc, jo, no, tak jako já to tady,